strana 34, cvičení 4, vypočítejte a další matematický diktát a násobilka a dělení, no tak to půjde rychle, až semhle sem, hlesem, po to C, zavřete oči, tady je potom otevřeme. Takže 3, 2, 1, teď 8 x 2 rovná se 16, 18 děleno 2 rovná se 9, 5 x 6 rovná se 30.

že jste nestíhali, no tak s tou násobilkou ještě něco udělejte, protože ta je potřeba, no a teďka otevřete oči a tenhle ten zbytek vypočítáte tady pamětně. 53 v závorce minus 35 děleno dvěma. Takže víme, co počítáme dřív. Tak, děleno dvěma rovná se 9. Proč? 53, minus 30, 23, minus 5, 18, děleno dvěma. 6 krát závorka 61 minus 52. Víme, co počítáme nejdřív. A vynásobíme. Rovná se 54. Takže 61 bez 50 minus 50 rovná se 11 minus 2 rovná se 9, 6 krát 9 rovná se 54. V závorce 37 minus 16, konec závorky děleno třemi. Vypočítáme, děleno třemi rovná se 7. 37 minus 10 rovná se 27, minus 6 rovná se 21, děleno třemi rovná se 7 pro jistotu všechno ještě zkontrolovat. Tam jsem spěchal hodně, takže kdyby náhodou, tady už jsme nespěchali tolik. Dobrý, jestli vám ta násobilka opravdu nešla, ještě se na to podívejte pořádně a hodně příkladů spočítejte. Bude to potřeba,